Schwantenberka byl významnou osobností husitské revoluce a zároveň vysoký hodnostář království českého. Byl to šlechtic, ale byl to nejenom šlechtic, byl to i politik, který ještě navíc teda sympatizoval s husitským hnutím. Byl 6 let nejvyšším purkrabím království českého. Byl také nejvyšším číšníkem v království, to byla určitě velice významná pozice, i když vůbec netuším, v čem spočívala, nebo respektive mám mlhavou představu. Byl to také on, kdo hrdině nechal vysvětit první husitské knize. Prostě skoro, byl to skoro tak dokonalý muž, jakým je snad jen náš soudruh Martin Konvička. No a každopádně, ale byl to taky iniciátor protestního listu proti upálení mistra Jana Husa, což teda úplně nevyšlo, ale dobrý. Podepsal různý manifesty proti Zikmundovi a tak dále. Celý svůj život hrdině bojoval, pomáhal Čechám a hlavně pomáhal vrátit Čechy Čechům. Islám tady nechceme. Obrázek, jenom abyste si udělali představu o Čeňkovi z Vartenberka. Myslíte, že tohle je Čeňk z Vartenberka? Myslíte si to? Tady můžu detailněji se podívat, prosím vás. Detailnější. Omyl, to není Čeňk z Vartenberka. To je nějaký jeho kamarád, který ale je ve stejném řádu. Takže jsou si asi podobný, nebo já nevím. Prostě by bylo řečeno, no dobře, není to Čeňk z Vartenberka, ale je to jeho kamarád. Ne, oni jsou ve stejném řádu, takže podle tady kamaráda ze stejného řádu si můžete udělat představ o Čeňkovi z Vartenberka. Možná nějaký odraz v oku, tady nevím. Tak, takže tolik o Čeňkovi z Vartenberka. Je to velká osobnost našich dějin a úžasná osobnost našich dějin, která bránila Čechy